upozornění. To, co uvidíte v tomhle videu, rozhodně nezkoušejte doma. NFP jsou zkušení profesionálové s dlouholetou praxí, kteří přesně vědí, co dělají. Jakýkoliv pokus o napodobení může vést k vážným zraněním nebo škodám. Omlouváme se za začátek videa, který je natočen na výšku, jelikož Mireček a Pepík ještě prostě neumí moc točit píčo, vole. Čau lidi, MFP se vrací a zdravíme vás z Píkova maturitního presu. Tady je moje, počkejte chvilku, páté pivo a 7. panák a maturitní pres ještě nezačal. A lidi, nebojte, Mireček vám to dneska celé okomentuje, to můj maturák. Miluju. Já ho zabiju před Filipem, ale já ho miluju. Protože víš co? MFP nesnáší lípu. Geniální, geniální. Čo? Michal je vidíte jak váza. Tak ukážu. Ahoj, čau. Ahoj. Čau lidi. Kamo. Píči tady, vole. To je táta a on je piča, kamo. Čau lidi, zdravíme MFP. Aďo, pozdrav MFP. Ono se to uvolnilo, vole. Já jsem akurát. Co? Koukal se si na spodní pradu od ženy, kamo. A kurva táta. Vyhráli jsme. To jsme vyhráli, Janďa. Já nevím. GBL, kamo, GBL. Všechno beru domů, vole. Beru to všechno domů. Foť to hlavně. A počkej, fotíš tam něco? Já už mám tak 60, ale to je já mám segru, kamo, já bych jí mrdal. Ještě mi nestojí, ale brzo se postaví. Janděl, kámo, totální ber. Totální ber. Cože? Já ti vyradím jako fanouš, jako totální ber. Dobře, beru ji. Mirečku, co tak tomu povíš? Saxáno. Čau lidi, a jsme zpátky a rodina sešlo. A víte co? Gagarin je hráč a Melda je sráč. Dobrý den. Já jsem maturant. A pozdravte maturanty, co už šerpu nemají. TikTok, tady. Už tu maturitu mají. MFP. Počkej. Mojža recept, viděla jsem vajíčka. Kde tam bylo pivo, paprika, rajče. Video paprika tam nebyla, je to dobré. MFP to Tak bylo. jenom rajče, ale Ale už mlč, to je z kuchařky. Přesně. Až vyjde kuchařka, já si to nepamatuju. Ale Vypni už. co bylo v kratičkách, mi řekl. Takže jdeme za mnou. Vypni už.
to se domí. Já nevím. Vy nejdete taxíkem, my jdeme ještě na kebab, vole. My jdeme do flipu. Jo, a já se nebal benže holku. A na ten kebab. Nebavil? Jdem na ten kebab, pojďme chlapci, pojďme. Jdeš spíš Javor, vole, půjdeš pěšky. Plivu na to. Já si s ním podatuju Klidu. MFP reality. MFP reality. Klidu. Úspěch v našem podání. Nech tu lampu, Mojža, nech tu lampu. To ní napadové, že bomby. Že granáty, vole. Jo? Ty píčo, ne. Zmrde. Ještě, že mám 8milové boty a jsou ve Vizovicích za 5 kroků. Počkej, vole, já něco vytáhnu, chlapi. 20, podívej. No tak to vole. Je to tak A kde je moje segra taky? Já bych jim mrdal. Kamo, To byla největší kam si? A co? Tak by jim omrdal, ne? Beru. A ne, že mi zase budeš říkat, že? A jo? To jsou nezvořáci šuví. Fakt, jako takhle Počkej, vole, mám zajebat. Počkej, můžu řekni střih? Ale to vždycky řekne, nefunguje to, vole. Ono to Proč funguje. to video bylo 3x střih a nebyl tam střih? Ne, on tam byl střih, ale až potom, až to řekl. Já vím, ale to bylo po něj, morna skouká. MFP střih, neznamená střih, akorát se s černí obrazovkou. Jo. Takže říkám, teď potřebujeme jít na práka. Co byl úkol večera? On spal s Javorovou Markou. Já vím, a Javor, my to máme vyřešené, že? Kamera. Čuráku, já si pamatuju, jsi mi to připomněl. Dejte si panáka na to. Dám si panáka, protože to není, vole, vyřešené ještě. Že jsem spal s jeho holkou, ale jenom v posteli. Baví tě to stát tady? Jdem na kebab. Jo, jdem. A počkej, ještě něco řeknu zajímavého. Žižal zlouží. Žižal. Javor, máme to... Žižal, Javor, žolí. máme to vyřešené, to s tvojí holkou. Co máme vyřešené? Že jsem spal... Jdem na kebab, kurva! A byl jsem nevinný. Jo. On byl nevinný. Pojďme, chlapi. Zatačte to! Ne, nic jsem takového neřekl. Píčo, on se přiznal, že mu to nevadilo, Kamo, ty to protože já jsem mileš. měl ruce celou dobu na prdeli. Ty byl jsem úplně nevinný. Ty asi byla zima, ty prostě ležel se překolil a tak si dal ruce na prdel a šel si spát a já. No vidíš? A takže to nebylo tak, jak jsi říkal ty, ale Normálně já jsem mu píchal starou. jsem... Ne, to jsem nedělal. Ty jsi mi nevrátil 20 a ty, kamo, jo, nevrátil jsi mi 20. A já jsem potom odcházel a říkal, Dar, ahoj. Jsi tam nemohl. Jo, protože jsem to udělal strašnou drahotu. Aha. On mi prostě nevrátil 20 a jsem, ty jsi mě umrdal. Jo, on stál v těch dveřích, vole, a že zajebal, že... Ne, ale mě to říkal, vole, kámoš, a on, vole, stál v těch dveřích, nemelcek, vole, a... Ty jsi mě ojebal, vole, ty jsi mě ojebal. A možná ty kam jdeš? Do flipu? Daj si tabák. Čo, nepříjemné štěstí bude Cože potřebuješ? Tak se běž se vychcat. Vrátil jsem se zpátky a... Pogaří, zdar. Začínají panicky vyhledat se je nesmí snažit. Bůh ti říká, už to není dřív, už tě nemám rád, třeba stojím nebo spítem, tak si jdeš. A ty jsi šla. Ty jsi šla. A já jsem mu pičo přistěl příčinu, pičo, no jsem mu vypakoval, jsem mu do piče. Ale já jsem měl dělat, to je můj první drink.
No já vím, keď jsem najebaný. Kde skončil ten vlog? Nevím. A tímto ukončujeme. Tímto, dámy a pánové, jsme ve vlaku. Janďas, ten ňouma, se snažil usnout a nechtěl zaplatit, vole, státnímu úředníkovi nechtěl zaplatit, vole, normálně, vole, jízdenku. Pičo, já jsem to zaplatil, kamo. A nechtěl, nechtěl. No a co jako? A normálně nechtěl to zaplatit, tak byl, vole, průserek blázen, vole, policie, vole, dva vrtulníky dojeli, vole, malé mu chtěli vyhodit, vole, zastavili vlak, vole, zpoždění hodinu, ale je to dobré, dal Líško 20 korun, tak je to dobré, možná ten neplatil. Kolik? 20? Moc dal, vole, moc. A sazba byla 500, vole, to, vole, jsi ještě malý pán, vole. Ještě jsem neplatil kartou, vole. Mně se líbilo, že sazba 500 a pak to byl litr. A mohl platit litr, vole. A dal jsem plné, kamo. Vidíš, jaký já jsem? Možná ten neplatil, ten už je ve Vízovicích. Ten je mrtvý, vole. To musíme nějak dovést. Dámy a pánové, MFP Reality. Váš úspěch v našem podání. Tímto ukončujeme náš vlog. Teoreticky pokračování bude ještě dneska u Mojží doma, jak ho zavedeme domů. Takže lajkujte, odebírejte a sdílejte. Těšíme se. Ahoj, ahoj, čau. Švihej ho natočí. Dobře. Zmizel. Dobrý den, pane. Jste v pohodě? Nevadí, že natáčím? Nenatáčím. Dobře, tak ne. Ahoj, čau. Ahoj, čau. Nikdo nikde. English or Spanish? Czechia. Nefunguje. Nikde. Fakt prázdný barák lidí, kamo. Ahoj, čau, ahoj. Jdu dělat rozhovory. Vízovice? Tati, stávej. Tati, jsme doma. Tati. Mati, pojďme, Mati. Možno. Mati, pojď. Dáváme. Mati, pojďme. Pojďme. Vízovice. Jo. Pojď. Stávej. Mojží, vole, pojďme, vole. Méďa, vole. Kurva. Spadl, ne? Pičo, ty se zažrali za mladá, vole. To nesmíš, vole, že nejsi nejmladší. No, ne. Už jsme tady. Běž, ňoumo. Hej, nemám. Švihej. Dobře, jdu. Pojďme, chlapci, pojďme. Jde prostě. Hej, počkej, jdem ještě na rundu, ne? Tam není otevřené, vole. Vole, v 5 ráno, vole, tam nebude otevřené. Tady další vlak, ty vole. Ahoj. Jdeme zpátky do flipu. Ahoj. Jdem do flipu. Co děláš, Je to zamkle. Káble, baterka, piča, jdeš dom, vole. Mušik, jo. Auto, vole, doma. Můžu, kámo, máme díly na Fabiu. Celé auto rovnou. Piča, ty tam máš, vole, novou Fabiu zaparkovanou, vole. Stačí A nám i s káble, klíčkama. vole, káble a baterku. Pičo. A v těhle pičo. A nejlepší. Do Fabii. Pičo, tam jsou klíče.
To bylo kámo geniální. Já jsem odjet, vole, nebudu nic, kamo, namrden jak člověk by to naboral, tak to není moje, vole. Řekl by si saksa. Pičo, ty si ňoumal, vole, já bych pičo namrdaný dojel do Prahy, vole, bez bouračky. Pičo, namrdaný bych dojel klidně aj do pičo Budapeště, zasranou do Bukurešti. Do Bukurešti. Ne, tam ne, do Budapešti. Ale tam jedeme na kole. No, to jsme piči. A jdem ještě na Sokolku, vole, ta už zavřela, ne? Vole, jedu tak pičo na Revinku, vole. Jo, jestli budeme mít klíčky. Pepovi poklíce od auta. Já že já tady nemám poklice, že já jsem klidný. No, by se pičo ráno probudil. Já jsem ty poklice z těho snadě, než jsem dojel domů, když jsem přes Vogu měl. Já ty poklice nemám. V Přerově, že, vole, hostování. Ne, já jsem Dostal Čupka nechtěla startovat, já jsem baterka vyjebaná, vole. Jsem mohl mít oktávku, kamo. Ještě kdyby byla Fabie Jedničková. Sorry, Fabiu. Oktávku, kámo, jsem měl. Škoda A oktávky. ček pičušek jede na druhou stranu, ten pičovlák. ten druhý ty demente. Aha, vyškej. On jde pičo na Vsetín, vole, tam je teleport, to tě pičo hodí tím tu na nás pojí. To je teleport, vole. Chodíš v Trenčíně, víš to na Lapači. To bych neskušel, tam je tam vole nově, vole, tam bude piča festevná. Ta drží. Může co? Ty kurva. MFP, vole. MFP. Reality. Náš úspěch. Vaše znamení. Ne, piča, vyvaď piči, náš úspěch. Evropa 2. Náš úspěch. Vašem balení. Jo. Balení, vole. Hej, dom. Hej, ale my se vydáváme právě na cestou. Pičo, jestli budu mít problém s té Fabie, tak se poseru. Klidu, já to mám zdokumentované, já tě když čaku dám. Díky moc, vole! Ne, v klidu. To je prostě zestříhané video. To celé bylo AI. To je prostě AI, vole. Jenom tam to, že jsem chtěl Fabiu, bylo AI, jinak jsem to nechtěl. Přesně. Jsem se to ani... Tenhle díl nemůže v životě vyjít. Tenhle díl, vole, nevyjde, kámo. Můžu, prosím vás, vole, tam mít zpátky a ukladit, vole, uhladit své ožiské prsty? Ne, piču, vole, jdem.